jsem Tomáš Hroslavský, kytarista z Moderny Babylon. Právě jsem tady ve studiu a dokončil jsem nahrávání našeho nového EPčka The Ocean Atlas. Na nahrávání jsem používal Axefix, klasicky. Před Axefixem jsem měl tuhle krabičku od Proton Pedals, kterou používám na zvýšení ataku, celkovýho zvuku a na celkovou kvalitu. Používám Skervezen Guitars, který jsem firmním hráčem. Tyhle modely, které používám, jsou 4IP. Zdá se, že jsou všechny stejný, ale liší se dřevem, kobylou, snímačem a menzurama. Například tady tohle má Evertune Bridge, prakticky nerozladitelný bridge, skvělej na nahrávání. Pevnou menzuru 27,5 palce, lipový tělo, javorový top, Wenger Winga krk, javorový hmatník, Bernacle snímače, ostatní mají jiný snímače, jiný bridge. Tato zrovna je poloakustická, takže má 500 snímače. Tady v tomhle místě je vybraná. Menzuru má 26,5 a 28,5. Takzvaný fanec frec. Wenger Bubinga neck. Struny používám Daddario AXL 148. Se kterýma jsem spokojený a používám je na veškerý lazení. Veškerých kytarách. Co se týče mixu, masteru, produkce a aranží, tak jsem se toho ujal já opět. Bylo to o hodně jiný než všechny alba předtím, protože jsme v regulérním studiu. Pro mix master jsme používali analogový gear, natáčeli jsme živý bicí, celkově jsme nepodcenili přípravu toho nahrávání těch živých bicí, takže jsme experimentovali s lazením. Celkově jsme přizpůsobovali lazení songům, experimentovali jsme s roomovýma mikrofonama, celkově s mikrofonama. Kvůli tomu jsme nemuseli vůbec pak resamplovat nebo vůbec nějak dodělávat bicí uměle. Co se týká finálních aranží, tak se dodělávali ještě třeba dva dny před deadlinem, což bylo docela hektický. Celkově si myslím, že tohle album bude úplně jiný díky živému zvuku. Je to pravda. Ty songy jsou jinou atmosféru to má než naše dvě předchozí CDčka a doufám, že se to bude líbit. Nezapomeňte nás sledovat, protože nový CDčko bude venku už hodně brzo.